My dneska víme, že 60, 70, možná i vyšší procento mladých lidí se vlastně bojí budoucnosti, má obavy z toho, prožívá úzkost z toho, jaká ta budoucnost bude, protože vlastně permanentně se jako hovoří o takových jako katastrofických scénářích, o tom, kam se řítíme, do jaké katastrofy. Je to situace, kdy ty děti právě nevěří tomu, že oni můžou vlastně ten svůj svět nějak ovlivňovat, tu svoji budoucnost. A vlastně ta Futures Literacy tady třeba vystupuje jako taková alternativa. To znamená, že my si představujeme budoucnost, která může být optimistická, může být udržitelná a umožňuje to vlastně pomocí toho podporovat nějaké jako schopnosti a dovednosti toho takové budoucnosti dosahovat. To znamená, že v přítomnosti my potom rozvíjíme ty dovednosti právě třeba udržitelnosti, týmové práce. Tam se vlastně potom dostáváme k těm konkrétním dovednostem, ale je to proto, že chceme dosahovat určitý budoucnosti, jakou jsme si mezi těma variantama vlastně zvolili. A co jim jako vlastně může pomoct vystoupit z té bezmoci a z toho, že vlastně jsou jako oběť velkých událostí světových, je vlastně možnost, že se stanou tvůrcama toho, co dělají, že vlastně jako začnou být aktivní a tomu hrozně pomáhá podpora tvořivosti. A to může být tvořivost taková, ta, který jako rozumíme, že třeba malujou nebo skládají hudbu, něco si drnkají na nástroje, ale tvořivost je vlastně přesahující nějaký jako hmotné věci. Je to opravdu radost z toho, že něco vymyslím, že to nabídnu druhým a jdu si za nějakým cílem a jsem v tom aktivní. Mně připadá, že to může mít až takový jako terapeutický jako vliv na takový ten jako pocit toho, že nic nezmůžu a že všechno je špatný a že se jako řítíme nějaký katastrofy a že ta Futures Literacy v tomhle umí být velice jakoby optimistická a víc nás k tomu, že se budeme jako snažit vlastně změnit to, jaká ta naše budoucnost bude. A úplně stejně se s tím vlastně dá pracovat právě třeba ve škole, kdy se prostě můžou potom děti zapojovat do různých projektů a vlastně vidí v tom nějaký smysl, protože mají pocit, že jako můžou přispět k té změně. Když bych se hrozně třeba bála toho, co mě má v budoucnosti čekat, tak potom pro mě bude mnohem těžší jako zkoušet nové věci a prostě brát si různé příležitosti, které třeba pro mě přijdou a že vlastně když to beru tak, jako že se na to celý vlastně těším, tak prostě je pro mě mnohem jednodušší cokoliv, jakkoliv se rozvíjet nebo prostě zkoušet nové věci. Je vlastně jako hrozně důležitý, aby děti měly nějaký čas ve škole, který není zaplněný výkonem a vlastně stresem z toho, jak oni si osvojejí informace, znalosti a obstáli ve světě, ale právě, aby v té škole byl nějaký garantovaný čas pro rozvíjení těch dalších dovedností, které potom vytvoří prostě tu gramotnost, cítit se dobře, mít se rád, mít rád druhý lidi, být na ně zvědavej a být tvořivej. A připadá mi, že taková ta jako důležitá věc, co si z toho člověk může i pro sebe vlastně vzít, je, že nemusíme jenom jako pasivně pozorovat, kam se ten svět kolem nás řítí, ale že vlastně můžeme my aktivně v nějaké té oblasti, kterou dokážeme pojmout, která je nám blízká, tak se můžeme nějak aktivně podílet na tom, aby vlastně přišla ta budoucnost, kterou bychom chtěli zvolit. A jsou to třeba jako malé věci, ale tím, že jsme v tom jakoby aktivní, máme takový to, čemu se anglicky říká agency, jo, to, že můžeme něco dělat, že můžeme být nějakým jako aktivním účastníkem těch věcí, tak vlastně dokážeme třeba po maličkých krocích, ale vlastně měnit to kam jako společnost nebo jako jednotlivec směřujeme.